Vítejte u dalšího videa, tentokrát se podíváme na Unique Jewel Unnatural Instinct. Co dělá tenhle ten Jewel? Dělá přesně to, co je tam napsaný, a to znamená, že když ho někam soketnete, tak malý pointy, to znamená ne keystony a ne notably, tak malý pointy, který máte vybraný, nebudou dělat nic, takže jako byste tuhletu dextritu neměli. Ale naopak, malý pointy, který nemáte vybraný, vám budou dávat ten bonus automaticky, i když je nemáte vybraný. Takže třeba tohle to vám dává 10 dextrity, i když to nemáte připojený. Nějaký crit multi, nějaký crit chance, to vám to všechno dává, i když to není připojený. Taky. Když najdete na ten jewel socket, tak vám to přesně říká, co všechno vám to dává. Takže nějaký dot multi, chaos dot multi a tak klíč a tak dále. Pochopitelně existují místa na tom na stromě, které jsou pro vás užitečnější, jsou místa na stromě, které jsou méně užitečné. Mimochodem, tenhle ten jewel se myslím dá kombinovat i s ostatníma jewelama, který ve svém poloměru nějaký věci mění. Takže dejme tomu, když budete používat nějaký Legion jewely, to je oblast, na kterou taky jednou natočím video, ale řekl bych, že to ještě potrvá, ty jsou dost složitý. Takže můžete třeba kombinovat tenhle ten jewel s tím, že nějakým jiným jewelem třeba změníte ty věci, které jsou na skill tree. Takže to je potom velmi zajímavý. Co se týká vyhledávání, tak tenhle ten jewel je vždycky stejný, takže stačí vyhledat Unnatural Instinct na tradu a nemusíte dělat nic speciálního. Stejně tak to funguje i v Path of Buildingu, stačí vybrat jewel socket, kam ho chcete dát, a prdnou tam Unnatural Instinct, to je všechno. Podobně jako všechny ostatní poloměrový jewely, tohle ten jewel funguje pouze, když ho soketnete někam přímo připojený na skill tree. Nefunguje to, pokud byste to dávali do nějakého cluster jewel. Takže když to bude tady, tak to říká, nefunguje to, protože to je poloměrový jewel. Smůlička. To je asi všechno, bylo to kratoučký video. Pochopitelně tohleto video nebylo jediný, co se týká poloměrových jewelů. Udělal jsem i ostatní videa, třeba na Thread of Hope, Impossible Escape, Intuitive Leap. Dejme tomu, dělal jsem dřív i na Inspired Learning video. Když tak, kdyby vás tyhle ty videa zajímaly, i ostatní návody na Path of Exile, podívejte se do komentářů a do popisu videa a tam se podívejte na všechny návody pro Path of Exile a tam všechny tyhle ty návody, o kterých jsem teď mluvil, i ostatní návody najdete. Doufám, že se vám video líbilo, dejte mu like a uvidíme se příště.